Někdy máme tendenci přijímat za platné to, co nejvíce vyhovuje našemu přesvědčení. Někdy máme tendenci vytěsňovat to, co se nehodí do naší konstrukce reality. Je to určitý druh pohodlnosti. V rozhovorech Britských listů budeme tuto pohodlnost potírat nad regionálními tématy kriticky, s nadhledem, se zkušeností a názorem, který vůbec nemusí být pohodlný. Premiéra vždy v pátek v 19 hodin.